Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u nejnovější 165. epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o Harrym Potterovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Minule jsme Neplechu ukončili s vratem všech zvratů, veřejným všeříkajícím polipkem Harryho z Ginny, po kterém už i sám náš hrdina může hrdě prohlásit ano, mám holku. A dneska se podíváme na kapitolu 25., která se jmenuje Náhodně vyslechnutá jasnovitka. Hodně krklomný název kapitoly, ale zároveň odpovídá anglickému The Seer Overheard. My se tímhle dostáváme do úplného finále šesté knihy. Tohle to je, myslím, poslední kapitola celého Harryho Pottera, kdy zažijeme takovou tu klasickou bradavickou školní kapitolu, nebo alespoň teda její část, protože po téhle z té kapitole už půjde vzdělávání definitivně bokem. Skáčeme v čase několik týdnů, krásných týdnů, které hry tráví ve společnosti Ginny, která místo, aby se šprtila na zkoušky náležité kouzelnické úrovně, tak spočívá v náruči toho, který zůstal naživu. Konečně se jí ten její sen z upozorňují druhé knihy splnil. Chudá Colin Creevy, druhý člen fanklubu Harryho Pottera, ten teda v tuhle tu chvíli asi pěkně žádlí na to, že Ginny se její vrcholová ambice podařila a jemu ne. Hnedka v úvodu zjišťujeme, že Romilda se přes ten svůj vztek na Ginny, která jí Harryho zprostě vyfoukla, aspoň v jejich očích, už přenesla a teďka teda zhání info o našem hrdinovi a o jeho intimních partích. Nejspíš proto, aby si to mohla napsat do nějakého pergamenu, který se o něm rozhodně vede a kam si vlepuje jeho fotky, zajímavé informace o něm, jako právě počet a umístění všech jeho tetování to je, myslím si, kolektivní ženská a možná i mužská, to se přiznám, že nevím. Bráchové sešitky s idolí teda neměly, to je jediná věc, jak to můžu posoudit. Já doteď vím, že Johnny Depp má na ruce vytetované čáry za důležité životní okamžiky, protože já jsem si, přiznám se, po zhlédnutí Pirátů z Karibiku vedla podobný sešit jako tady třeba Romilda. Myslím si, že několik měsíců, ne snad let, už ho nemám, ale docela mě to mrzí, protože tolik fotek mladého Johnnyho Deppa to se jen tak pohromadě nevidí. Romilda si myslela, že má hry na hrudi Hipogryfa, asi jako odkaz na to, že na jednom ve třetím ročníku letěl, ale vlastně by bylo hezké, kdyby tam později hry Hipogryfa měl, ne protože na něm letěl, ale byla by to moc hezká vzpomínka jak na Siriuse Bleka, ho na něm zachránil, tak na Hagrida, kterému patřil. Ginny Romildě řekla, že tam Harry má maďarského trnoocasého draka, což od ní bylo kruté, vzhledem k tomu, že jsme si stanovili, že Romilda se do hry ho zabouchla zřejmě po tom jeho výkonu právě při turnaji tří kouzelnických škol. No a pak tu máme další sexuální inuendo, protože Ginny tvrdí, že Romildě řekla, že Ron má někde vytetovanou trpaslenku. Myslím si, že tady jsme asi všichni pochopili, že ji nemá vytetovanou na palci u nohy, a že to musí být nějaké opravdu malé místo? Zjišťujeme, že nám začal červen a Harry je až neobvykle na to, že je červen šťastný a spokojený. Na jednu stranu je to od autorky moc hezké, že mu dopřála tady ten měsíc štěstí a lásky před tím, než se všechno v jeho životě definitivně pokazí. Na druhou stranu je to hrozně kruté, protože je to jenom jeden jediný měsíc a pak se všechno pokazí měsíc, na který on bude v příštím roce opakovaně vzpomínat. Bude to taková jeho kotva. A bude to měsíc, ze kterého my jsme jako čtenáři moc nezažili. Jako by mu autorka chtěla dát trošku takového pomyslného soukromí, po kterém Harry vlastně po celou dobu knih tak strašně touží. A mně se to vlastně hrozně líbí, že ona o tom jeho vztahu s Ginny se moc nerozepisuje. My o něm nic moc nevíme. Zůstává to v knize nevěřčeno, až na pár takových drobných náznaků. A Harrymu je tak vlastně dovoleno nechat si tady tuhle tu velice intimní část toho jeho dospívání pro sebe. Protože konec konců o tom ta série není, že? No a v jednom takovém šťastném okamžiku, kdy Harry zamilovaně přemýšlí nad Ginny, která je zrovna v knihovně, tak za ním doletí jako můra Hermiona a rozhodne se mu sdělit, co zjistila o princi dvojí krve, zatímco on randil. Ale pozor, Harry tady zmiňuje, že si učebnici stále ještě nevyzvedl, déle než měsíc po té, co ji schoval, protože nenašel odvahu. Kdyby tu odvahu býval našel, tak dost možná, jak už jsem říkala v minulé epizodě, by tam na draka Malfoje narazil. Nebo by si aspoň tentokrát všiml, když není tak ve spěchu, že se tam věci změnily kolem té skříně a došlo by mu, že tohle z toho je přesně ta místnost, do které drako chodí. Hermiona se stále ještě drží teorie o tom, že princ dvojí krve by mohla být vlastně princezna dvojí krve, že by to mohla být holka. Podle mě se té teorie drží čistě proto, že nikdo jiný ani na vteřinu nepřemýšlel o tom, že by to nemusel být geniální kluk, ale holka. No a ukazuje tady klukům výstřížek ze starého denního věžce, na kterém je Eileen Prince Lloyd. Eileen Prince Lloyd se narodila někdy kolem roku 1930, takže do David začala chodit nejspíš s největší pravděpodobností v roce 1941. Tyhle z ty výpočty vycházejí z toho, že ta učebnice, která byla původně určitě její a Snape ji potom později zdědil, protože byli chučí, tak ta učebnice byla vydaná v roce 1946. No a pokud ona si ji koupila, když šla do šestého ročníku, tak by do školy musela nastoupit v tom roce 1941 a byla by tím pádem o pár ročníků pod Voldemortem. Samozřejmě tohle se drží premisy, že ona si tu učebnici kupovala novou v době, kdy ta učebnice poprvé vyšla. Nemusí to tak být, ale zhruba to časově odpovídá. Takže pokud tohle sedí, tak Snapeva matka byla nejspíš Voldemortovou vrstevnicí a spolužečkou. Nicméně já bych si tak trošku myslela, že to byla spíš taková šedá myška, která si pán zla příliš nevšímal, pochybuju, že v ní viděl nějaký potenciál. Ale vlastně to znamená, že Voldemort by věkově mohl být přesně Snapeův otec. A to ještě postarší otec, což je divný. Sám Snape se potom narodil v roce 1960, takže velmi zajímavě té jeho mámě by bylo zhruba 30, když ho měla, byla by poměrně dost stará na kouzelnici. No a samozřejmě, že byla kapitánkou tchoříčkového klubu. Je to ten nejnudnější kouzelnický sport nebo kouzelnická hra, o jaké jsme slyšeli. A hlavně Eileen Prince Lloydová nejspíš stejně jako později její syn smrděla. Tudíž předsedkyně choříčkového klubu. My nevíme, jak a kdy potkala se toho mudlu, ale pokud teda bude sedět tohle, co jsem říkala, tak to bylo nejspíš až někdy později v životě. Ten jejich příběh by mě hrozně zajímal. My bohužel detaily o ní žádné nevíme, jenom to, že byla zřejmě z čistokrevné rodiny nebo aspoň kouzelnické, proto si Snape říká princ dvojí krve, protože je potomkem mudly a čistokrevné kouzelnice, nejspíš nejpravděpodobně ji chodila do Zmiozelu, protože Snape od dětství o téhle z té koleji mluví obdivně, což nebude z jeho vlastní hlavy a táta mudla mu nejspíš o Zmiozelu nevykládal. Ale i přesto, že chodila do Zmiozelu, tak si vzala mudlu. A já tam vidím dvě možná vysvětlení tedy toho fenoménu. To méně pravděpodobné je to, že na rozdíl od své rodiny neměla předsudky, poznala nějakého mudlu, zamilovala se, vzala si ho a až potom předsudky společně se svým synem získala, protože zrovna jejich pan otec a manžel byl ukázkový kus mudlovského zmetka. To je jedna varianta. No a potom je tady druhá, za mě možná pravděpodobnější varianta a to je to, že vzhledem k tomu, že si tedy, jak jsme si stanovili, Tobia se brala už trošku starší, na kouzelnické poměry, jo, tehdejší, tak já si myslím, že možná prostě byla ráda, že si někoho našla. Podle popisu Eileen nevypadá úplně jako žena, o kterou by se urození kouzelníci brali. Neřešila nebo přehlížela to, že je mudla a prostě si s ním tu rodinu založila, nejspíš i přes protesty své vlastní rodiny. Aby toho potom samozřejmě v zápětí litovala. Mě by hrozně zajímalo, kterou verzi, nebo jestli třeba nějakou úplně jinou verzi má v hlavě autorka. Je to jedna z věcí, na které bych se jí třeba ráda potenciálně někdy zeptala. Eileen je popisovaná jako nehezká, jako hubená až vychrtlá, má vypadat trucovitě, má mít hodně husté obočí a bledou tvář. Jaké barvy má vlasy, jaké barvy má oči, jak velký má nos, tak o tom tam není ani zmínka, to už by moc bylo do očí, ale nějaké prvky podobné se Snapem tam vidím už teď. Eileen je velice vtipně, třeba v Irsku, varianta jména Helen. Helena neboli nejkrásnější žena světa. V Anglii je to potom zase varianta Evelíny. Evelyn. A to znamená touha. Takže podobně jako Helena, protože po Heleně také toužili všichni muži a velká většina žen. Já si myslím, že Snapeova matka se takhle jmenuje částečně, rozhodně, protože to je. Tedy vtip s tou nejkrásnější ženou světa. A zároveň, že v tom významu touha je ukryto i to nejdůležitější vlastně ze Snapeova příběhu, protože na Snapeově je nejdůležitější právě ta jeho touha polily. A zároveň potom, aby si někdo všiml, jak je chytrý a šikovný a aby mu dali ten piškotek jako odměnu. Zároveň ta příměra k Heleně Trojské nemusí být zase tak daleko od pravdy, protože Helena taky ve svém manželství nebyla spokojená a nebyla spokojená až do té míry, že se nakonec rozhodla svého manžela opustit. To příjmení princ je, řekla bych, víceméně přímočaré. Je to z latinského princeps, neboli první v zemi. Z toho je potom i české princ. Co je ale zajímavé, tak Nicolo Machiavelli se psal v 16. století svoje nejslavnější dílo, které se v češtině překládá jako vladař. V angličtině se překládá jako the prince, Protože v latinském originálu je to Il Principe, první v zemi. Dílo, ve kterém velice slavně Machiavelli dává rady panovníkům ohledně toho, jak si udržet moc a jak dosáhnout té nejvyšší možné slávy. A řekněme, že jestli by byl někdo nějaký spisovatel ve Zmiozelu, tak by to rozhodně byl Machiavelli. Zásadní dílo je to proto, že Machiavelli je velice praktický muž, který klade to, jak daný čin ovlivní konkrétní lidi. Nad nějaké doktríny, nad nějaké teoretické práce o etice. Což byl tehdy, zejména v náboženských kruzích, preferovaný přístup. Jo? Tehdy byly důležitější doktríny, teoretické práce, a ne to, jak to ovlivňuje skutečné lidi. To Machiavelli mění. Není to dlouhý text, ale do lidí vstoupil natolik, že právě díky Vladaři se začalo někomu vychytralému, vypočítavému říkat Machiavelian v angličtině. Slovem Machiavelian bychom mohli popsat každého typického zmiozela. Snape rozhodně. Ale taky třeba brumbála, jo? Nejenom zmiozely. Takže to by mohl být důvod tady té asociace s tím anglickým prince, s tím příjmením. Protože prince má asociaci s někým, kdo je vypočítavý, kdo kuje pikle, jo? Proč je to zrovna princ dvojí krve a ne třeba dobře, lord ne, protože lorda už si zabral Voldemort, ale třeba král dvojí krve nebo vévoda dvojí krve. To zní obzvlášť vznešeně. Nebo třeba panoš dvojí krve. Tak nejspíš to není ani jedna z těchto variant, to příjmení není Snape King, Lloyd, protože právě potřebovali použít toho prince jakožto symbol někoho vypočítavého. No a teď tady ještě máme toho tajemného Lloyda, jakože prince Lloyd. A, tohle z toho vás možná rozbije, stejně jako to rozbilo mě. Snapeova máma se vůbec nejmenovala Eileen Prince Lloydová. Tohle z toho jméno existuje jenom v českém překladu. V angličtině to je Eileen Prince. Ve slovenském překladu je to Eileen Prince. U nás je to Eileen Prince Lloydová. To je asi věc, která mě na celém Harry Potterovi za dobu, co tady ten podcast dělám, překvapila nejvíc. Já jsem se opravdu hrozně těšila na to, až si to Lloydová rozklepneme. Zajímalo mě, co to znamená a to, že to tam prostě jenom přidal pan překladatel, tak to by mě v životě, v životě nenapadlo. A upřímně mě to úplně změnilo teďka celé moje dětství. Nic není tak, jak jsem se myslela. Proč to pan Medek udělal? On proto má ve výsledku vlastně poměrně dost dobrý důvod. Je to kvůli ová. Protože kdyby to byla pouze Aileen Princová, tak by tam zaniklo to, že si Snape po ní říká princ dvojí krve, protože on nikdy nebyl princ. On byl pouze Snape. Jeho máma byla princ. Ová. V češtině. Takže ta by taky v českém překladu tím pádem nikdy nebyla princ, ona by byla princová. Takže pan Medek zvolil variantu, že to princ bude jenom nepřechýlená součást delšího příjmení. Toho příjmení princ Lloydová. Protože tím, kdy podle našich českých pravidel přechýlil pouze to Lloydová a to důležité princ nechal v původním tvaru, tak tím vlastně zachoval to, jak má to jméno vypadat. Všechně to tak funguje, jo? že když si dáte zdvojené příjmení, tak máte variantu, kdy můžete jedno to příjmení nechat nepřechýlené a druhé přechýlit. A působí to vlastně docela jako by v tom textu přirozeně. Je pravda, že v tom roce 2000 by v češtině bylo jméno Eileen Prince divné, české knize. To by okamžitě upoutalo pozornost k tomu, že to bude něco divného, protože v té době, pokud vím, se pořádně nikdo nejmenoval tak, že by tam to ová neměl. Nebo samozřejmě ty lidé tady mezi námi byli, ale nebyli tak známí, aby se o tom vůbec ještě v tu chvíli začalo mluvit, že by se to ová mohlo někdy nepoužívat. Takže musím přiznat, že to je vlastně docela kreativní řešení problému, který by mě v životě nenapadl, že může nastat. A i když mi to teda zkazilo iluze o Herem Potrově, tak to oceňuju. Akorát jsem si říkala, že když už to teda byla prince Lloydová, tak proč to rovnou nezměnil na prince Lloydová bez toho E? To by potom v češtině možná dávalo ještě o něco větší smysl. Proč zvolil zrovna Lloyda, jsem bohužel nikde nenašla. Myslím si, že tohle to bude nějaká asi jeho osobní preference. Je možné, že někoho toho jména znal, případně se mu to líbilo třeba zvukově. Je to každopádně teda velšské příjmení, znamená to šedovlasí, bělovlasí ve smyslu vzbuzující respekt. Nemyslím si, že to nějak souvisí. Prostě se panu překladateli líbil Lloyd. No, ale kvůli tomu, že tam pan překladatel to Lloydová potřeboval přidat, tak si tam poprvé vůbec za celou dobu, co jsou ty knihy překládané, přidává vlastní krátký odstaveček. Jinak je to překladově velice přesné, nic moc si nikdy nevymýšlí, nic si nepředělává. Autorka od toho konec konců překladatele od začátku odrazovala. Ona jim od začátku v instrukcích dávala najevo, že pro ně samotné bude nejlepší, když se budou držet textu, co nejvíc to půjde. Tady zrovna to musel udělat, aby to dávalo smysl. Takže já vám teďka řeknu originál, jak je to v angličtině, přičemž to přeložím já sama do češtiny, jo, abyste tomu rozuměli, nebudu to číst anglicky. Teďka vám česky přečtu to, jak je to napsáno tady tahle část v originále. Hermiona říká: Ne, poslouchej, co když byl její táta čaroděj, co se příjmení jmenoval princ a její máma byla mudla, pak by byla princem dvojí krve. Přičemž v české verzi, v té, jak to přeložil pan Medek, je to takhle. Počkej, poslouchej mě. Co když byl třeba její otec kouzelník a jmenoval se princ, zatímco její matka Lloydová byla mudla? Pak by se mohla podepisovat buď jako princ Lloydová, nebo jenom jako princ dvojí krve. Pan překladatel tady zřejmě neměl úplně jinou možnost, protože v češtině by se to, kdyby byl jen její otec princ a matka mudla, podepisovala princová dvojí krve, tak to by nedávalo smysl. Snad doufám, že je to pochopitelné, tady ta pasáž. To je úplný Lloyd Gate. Harry je celou dobu přesvědčen, že princ je kluk. Tvrdí, že se to pozná. A jako jo, má pravdu, pozná se to. Čistě stereotypně, opravdu třeba sektum sempra, jo? Myslím si, že holka, kdyby vymyslela sektum sempra, tak by k tomu nenapsala pouze určeno nepřátelům. Vidím to na vložený mini sešitek s popisem kledby, s jejími účinky, vedlejšími účinky, variantami, varováním, seznamem předchozích obětí. Zkrátka, kluci, řekněme, stereotypně jsou někdy lehce stručnější, co se textu týče. Harry se potom o princi dál baví pouze s Ronem, protože Hermiona uraženě odešla a společně řeší, že to je dobře, že prince mají, že by bez něj Ron nežil a že draka bez tak Snape oživil, takže vlastně všechno dobrý. Zase řeší prince a dostanou se u toho ke Snapeovi. To je mi náhodička, Snape, když už se o něm teda bavíme, tak ten Harry mu tvrdí, že mu ten trest protáhne až do sedmého ročníku a já si myslím, že ve výsledku, kdyby se toto stalo, tak Harry by byl ve výsledku na tom líp, než jak to dopadlo ve skutečnosti. Člověka to úplně bodne, když mu dojde, že ještě v červnu si Harry maluje, že normálně dochodí poslední ročník, tak jako předchozí ročníky a až potom ho čeká teda případně nějaký boj. Přemýšlí, že si Snape možná všimnul, že chodí z džiny, protože má pocit, že má Snape občas sem tam nějakou narážku na ní. No tak jistě, že si toho všiml, když Harry ho už pár let sleduje na každém kroku, jak domácí skříci Malfoje. Chudák je zřejmě občas nucen koukat se na to, jak se další generace potrů snaží rozmnožit. Jimmy Peaks Harry mu donese další vzkaz od Brumbála, vzkaz, že má dosmažit do jeho kanceláře. A zajímavě to už je po druhé, co mu tady ten vzkaz donáší Jimmy letos. Jako vůbec jediný má tuto čest dvakrát. Takže Harry okamžitě samozřejmě se zvedne a ze své koleje běží do Brumbálově pracovny, probíhá kolem komnaty nejvyšší potřeby, která je taky velice prakticky v sedmém patře. Jenomže Brumbálova pracovna se nám tady přestěhovala, protože v ohnivém poháru ona byla ve druhém patře. To se tam tehdy Harry dofuněl vyděšený, že je skrk senior v lese a Snape ho nechtěla pustit dovnitř, tak v tu dobu byla ve druhém patře. A teď je v sedmém, je uvedeno, že zbývá čtvrt hodiny do večerky. To znamená, že se momentálně nacházíme v době, kdy je 21:45, protože Harryho večerka, jak jsme si stanovili, je letos v 10 hodin. To bude důležité, protože nás teď čeká jeden z těch velmi, velmi dlouhých dnů, které trvají několik kapitol. Takže začneme sledovat zase ty časové události. Herik Brumbálovi nedojde jen tak, protože po cestě narazí na profesorku Triloniovou, kterou. Právě někdo nebo něco vykoplo z komnaty nejvyšší potřeby. Ve chvíli, kdy se tam snažila schovat si sklo, poté co nenašla zelené kontejnery pro recyklaci. No a Trelonejová hry mu prozradí, že tentokrát, když šla teda recyklovat, tak už někdo v komnatě byl. Vyhodil ji někdo, kdo něco oslavoval. I hry mu dojde, že tohle to není dobré. Moje oblíbená pasáž tady je, když se hry otráveně ptá, jestli vážně musela křičet, kdo tam je. A samozřejmě tím má na mysli, že měla být potichu a prostě to zjistit, aniž by se ptala. A ona mu úplně uraženě začne vysvětlovat, že se zeptala, protože její vnitřní oko zrovna sledovalo jako něco jiného. Jo? Ona je chudák tak strašně zvyklá, že jí nikdo nevěří její jasnovědné schopnosti, že se automaticky hnedka začne obhajovat, i když Harry vlastně myslel něco úplně jiného. Drako teda na to, aby ji vykopl ven, použil peruánský zatmívací prášek, což není úplně dobrá zpětná vazba pro kouzelnické kratochvilné kejkle. Nicméně Treloniové oko se po chvíli zase zaostří, asi vzhledem k tomu, že jeho majitelka je v přítomnosti jeho potrakt, který ho vždycky dokázal rozhicovat. No a začne mu vykládat, že už prakticky celý rok si pořád dokola v kartách tahá symbol věže v bouři, symbol, který značí katastrofu a neštěstí je to symbol věže v bouři. Tak možná má to její okolo to kontaktní čočku nebo něco, protože zdá se, že vidí rozhodně lépe než v předchozích letech. Věž v bouři je existující tarotová karta, v angličtině známá pouze jako věž, tower, a znamená opravdu to nebezpečí, neštěstí, chaos, chaos, který samozřejmě hned po smrti Albuse Brumbála vzniká. Tarot sám popisuje, že lidé se nejvíc ze všeho bojí vytáhnout si kartu smrti, ale že vytáhnout si věž v bouři je v mnoha případech horší. Je to karta, která vám značí, že ten váš život náhle hodně významně bude změněn, což se teda heremu stane velmi brzy, a většinou se mění k horšímu. Je to v podstatě bráno jako taková karta destrukce, která ale z toho prachu, zbořených ruin, ve výsledku se staví něco nového s ještě pevnějšími základy. Takže pokud si čtete něco o vztazích tarotem, tak ta věž symbolizuje potom rozchod, rozvod nebo nějakou nucenou separaci. Což je zajímavé, protože krom toho, že teda dojde k tomu, k čemu dojde, k té velké události šestého dílu, tak tady dojde i k té nucené separaci, protože Harry bude odloučen nuceně vlastně od džiny. V kariéře to potom symbolizuje velkou změnu, tože se nově uvolní nějaká pozice, třeba, jako třeba pozice ředitele školy. No a nejvíce mi asi líbí pasáž, ve které se věž popisuje jako symbol domova. Domova, ve kterém jste vyrostli a očekáváte, že v něm strávíte celý život, že v něm zestárnete a zase umřete. No ale věž značí obrovskou bouři, která tenhle ten váš zdánlivě stabilní domov rozmetá na cucky a ukáže vám, že ty základy nebyly zdaleka tak pevné, jak jste si mysleli, což je vlastně přesný popis toho, co se tady v těch příštích kapitolách stane. Jedná se o zničení všeho, co jste věřili. Jako třeba Harryho víra v to, že Albus Brumbál je nesmrtelný, že Snape je sice křivák a že Bradavice tady pro něj vždycky budou a že vždycky budou jeho domov. Ty jo, už teď to začíná být hustý a to jsme ještě pět kapitol od konce. Zajímavě v tom nejtradičnějším vyobrazení tady té karty vidíte věž, do které uhodil blesk. Takže ta věž hoří a vy, vyskakují z ní dva muži, kteří se oba dva řítí k zemi. Takže vlastně to, jak Brumbál zemře, je skoro doslovným vyobrazením tady té karty. Akorát, že na té věži v Bradavicích nic nehoří. Zhoří tam něco jiného. V blízkém okolí Bradavic, ale ne přímo ta věž. V téhle knize se J.K. Rowling k tarotu odkazuje minimálně po druhé v tuhle chvíli, protože už jsme tu měli Snape a jeho levý korpus jakožto takzvaného oběšence, takže tohle není náhoda, tohle je zcela záměrná vyobrazená scéna. Harry Trelawneyovou absolutně nevnímá, nějakou věž v bouři má totálně v paži, ale to, že slyšela Malfoje, tak to je pro něj informace storočia. Trelawneyová je evidentně nasusaná, ty flašky jako obvykle nepoužila na vaření, ale pro osobní potřebu. No a teďka tedy začne Harry mu vykládat o tom, jaký vlastně Brumbál zaměstnal. Říká, že v tu chvíli spala u prasečí hlavy a že tam mají štěnice. A já jsem umřela smíchy. Protože opět tady tohle je vtip, který já jsem až doteď nepochopila. Teď jsem si toho teprve všimla. V prasečí hlavě, kde se rozletí po světě všechno, co si tam řeknete, hlavně, když je u toho nerudný barman, mají štěnice. Chápeme štěnice? Jo? Funguje to i v angličtině, takže tohle rozhodně je záměrně zamýšlený vtip autorkou. Není to jenom pěkná náhoda v českém překladu. Co mi připadá na druhou stranu divné a nesedí mi je fakt, že Brumbál Treloniovou navštívil tam. Ten rozhovor nejenom, že neproběhl ve škole dobře, to by se ještě dalo udůvodnit. Holt měl třeba zrovna Brumbál cestu do Prasinek, stejně o Treloniovou nestál, taky chtěl mít rychle z krku. Ale proč pro boha by se zval k ní do pokoje? Proč nešli dolů do baru? Dokážete si představit, že máte pohovor do práce nějaké, jakékoliv. Dojedete do daného města, ubytujete se na hotelu a váš možný budoucí zaměstnavatel vám řekne, že máte počkat tam, že dojde za vámi na pokoj? Teď to je hrozně divný. No dobře, tak byli tam teda sami dva, u ní na pokoji. Podle ní, protože si nepamatuje, že věštila, jim hnedka náhodně do místnosti vpadl Kozlomil Brumbál a Berford, což ona teda neříká, prostě barman, a severu Snape, kterého načapal za dveřmi. No, a Trelawneyová tady zmiňuje, že Snape tehdy chtěl taky v Bradavicích učit a že proto tam byl, aby z toho jejího rozhovoru s Brumbálem pochytil nějaké užitečné typy, jak se mu vlísat do přízně, něco, co mu pomůže. Což ale nesedí do Snapeovy časové osy, protože Snape v Bradavicích musel začít učit až o dost později, až někdy v době, kdy si pán zla zvolil, že zabije Lily. V tuhle z tu chvíli, Lily ještě není ani téma. Tady ani není těhotná ještě, ve chvíli, kdy Snape dělal špeha při téhle scéně. On sám v pátém díle říká, že v Bradavicích učí 14. rokem, Trela Nojová učila 16. rokem, nebo tak nějak. Takže tam mezi nimi je dvouletá pauza, mezi tím, co nastoupila ona, po té, co řekla tu věžbu, a mezi tím, co nastoupil on. Podle mě si to Treloniová prostě jenom domyslela zpětně. Ve chvíli, kdy tam Snape nastoupil, tak si řekla: Aha, tak to tam dělal. On tam špehoval, protože chtěl taky učit v A netuší vůbec, že pracoval pro Voldemorta. Co jsem ale moc nepochopila, je celá ta logistika té věžby. Protože my víme, že Snape slyšel jenom první půlku s popisem toho, kdo může porazit pána zla. Neslyšel ten konec, to, že si ho sám Voldemort označí jako sobě rovného. Takže jak tohle proběhlo? buď Aberford Snape vyrušil ve chvíli, kdy si byla, byla zhruba v půlce, hádal se s ním na chodbě, takže Snape už potom vlastně neposlouchal a musel čelit Aberfortovu hněvu a Brumbál si zatím doposlechl zbytek té věžby a pak tam teda vtrhli. A nebo, a to je divné, Trelawneyová řekla půlku, pak tam vtrhli, vyřešilo se to a ona potom zase naskočila do toho svého rauše a pokračovala ve věštění. Já jsem si vždycky asi myslela, že to bylo takhle, jo? že ona řekla půlku, Snape tam vtrhl, potom zase odešel a ona to dořekla, ale mnohem pravděpodobnější je ta první varianta, že to říkala, Snape poslouchal a ona pořád pokračovala, zatímco Aberforth už venku Snapea vlastně pacifikovalo. Harrymu je nějaká logistika celé této situace úplně jedno, protože Harry dostal ránu k jen po hlavě. Informace, že to Snape byl ten špech, který napráskal jeho rodiče, otřese tím jeho přesvědčením, že ví, co se kolem něj děje. Jako když blesk v bouři trefí věž. Pro Heryho je tohle, řekla bych možná odůvodněně, vážně velké sdělení. Jemu se konečně potvrdilo, že dělá dobře, když Snejpa nenávidí. I tak ho to překvapí, jak moc velký sketák Snape je. Takže potom do Brumbálovy pracovny vpadne jako bouře, jako bouře na věži. Já už toho nechám. Um, zapadá slunce zase v momentě, kdy Harry vleze k Brumbálovi do pracovny. Tenhle ten rok prakticky pokaždé, když Harry přichází k Brumbálovi do pracovny, tak zapadá slunce. Já si myslím, že to je takový symbolismus toho, že za chvíli naposledy zajde i slunce zvané Albus Brumbál. Že nám tím autorka připomíná to, jak je vlastně čas neúprosný. Úplně ze začátku se Harry do nějaké debaty o Snapeovi s Brumbálem nechce pouštět. Rozhodne se, že Viteál je důležitější, Což tady opět vidíme obrovský osobnostní růst, protože jsou roky, kdyby se rozhodně hry do sporu o Snapeovi pustil přednostně. Jenomže Brumbál potom zmíní nitrobranu a Harry praskne a pouští se do vlastně celkem očekávané litanie. I tentokrát tam chce Harry všechno rozbít. Takhle moc naštvaný je, ale teď už teda odolá. Opět je starší, zkušenější, moudřejší a ví, že by si to Brumbál zase jenom opravil. No a Brumbál tady ku podivu Harry mu říká o Snapeově motivaci čirou pravdu. On mu říká, že Snape netušil, po kom Voldemort půjde a že si to, že špehoval po zbytek života, vyčítá. Že to proto je na jejich straně. Harrymu mu tady samozřejmě ale chybí ta zásadní informace, že Snape byl nejlepší kamarád jeho mámy. Takže zábavně tady ten jeden jediný případ, kdy Brumbál opravdu říká pravdu a nic než pravdu, smete ze stolu jako nějaké výmluvy. No a co se mi moc líbí, je to, že Brumbál taky říká, že Snape litoval toho, co způsobil a proto se vrátil ke straně dobra. Naznačuje tím totiž, že už někdy předtím, než ho smetli okolnosti, dobrým byl. A já si nejsem jistá, jestli Snape někteří lidé viděli vůbec někdy v jeho životě jako dobrého. Harry se potom zeptá, jak si Brumbál může být jistý, že Snape je na straně dobra a on mu odpovídá, nebo teda respektive podle textu se rozhoduje, zda mu to říct nebo ne. On to tady chce Harry mu říct. Chce mu říct o tom, co pro Snape znamenala jeho máma a že to je ten důvod. Kdyby tady bylo po jeho, tak už by dávno Harry všechno věděl. Nicméně Snape byl ten, kdo Brumbálovi zakázal, aby se o tom Harrymu někdy jenom jednou jedinkrát zmínil. Podle mě asi udělal Brumbál dobře, že to tady Harry mu neřekl, protože Snape by v něj v Brumbálu absolutně ztratil důvěru a je možné, že by potom celý ten jeho plán nevyšel. Potom ale Harry, a tomu teda slouží kecti, hodí všechny ty svoje osobní pocity za hlavu, na tu novou informaci víceméně zapomene, nebo respektive ji v rámci té akce vytěsní a zmíní Brumbálovi, že Malfoy je hotov řekne Brumbálovi, že je blbost odcházet a nechat školu nechráněnou. A Brumbál se tady jako fakt hodně urazí, neobvykle hodně urazí, že jistě, že je škola chráněná. Ale Harry má pravdu, ona není. Brumbál si od něj ještě vynutí přísahu, že udělá všechno, co mu řekne, včetně toho, že ho nechá třeba na pospas svému osudu a uteče. Jako by měl Brumbál nějaké tušení, co se možná bude dneska dít. Potom ještě Harry ho pošle pro jeho neviditelný plášť a západ slunce už se pomalu rozlévá za oknem. Je to poslední západ slunce, který kdy Brumbál spatří. A já mám pocit, že Brumbál to tady v té scéně tak nějak možná podvědomně, možná vědomně ví. Harry si opravdu jenom vezme plášť, nicméně cestou zpátky dá ještě Ronovi, Hermioně a Ginny zbytek toho svého Felix Felicis a varuje je před Malfoyem. Je to moc hezké gesto, vzdát se štěstí pro ostatní, ale na druhou stranu Harry moc dobře ví, že jeho štěstí jsou právě ti ostatní tři, ne nějaký lektvar. Jediné, co je tady divné, je to, že Harry operuje s tím, že Draco bude něco zkoušet, když tam Brumbál nebude, že to určitě udělá už ten večer, ale Draco jde po Brumbálovi. Takže ve výsledku je naopak docela dost divné, že akci Krchov spustil zrovna ve chvíli, kdy Brumbál odchází ze školy chce ho vylákat na astronomickou věž pomocí znamení zla, což je chytré. Jak ale věděl, že má Brumbál v plánu se do té školy zase večer vrátit? Co kdyby měl Brumbál v plánu odjet na, já nevím, třídenní konferenci zdravého stravování ve školském prostředí, zkoušet různé druhy kvinoji? Jak věděl, že Brumbál se vrátí ten stejný večer? Brumbál teda vysvětluje, že lidé si myslí, že chodí chlastat do prasečí hlavy nebo k rozmrtě, že to občas dělává a že se až od přemysťuje jinak od prasečí hlavy. Takže pravděpodobně Drako teda si myslí, že brumbalde jde klasicky na jedno. Zmínka o obou dvou těch hostincích je samozřejmě taky záměrná, protože oba dva budou ještě důležité. Rosmerta a její podnik ti budou důležití ještě dneska v noci, nebo teda zítra časně ráno, a Kozomil druhý bude velmi důležitý v příští knize. Vzduch je plný kouře ze dřeva, které pálí hagrid v nebo vedle hájenky. A chudák hry netuší, že zanedlouho nebude hořet pouze oheň vedle hájenky, ale i celá chalupa. Z nějakého důvodu se potom nepřemístí hnedka za bránou. Je možné, že to nejde, nevím, ale právě dojdou až do prasinek. Tam teda ještě příhodně narazí na rozmertu, která zrovna někoho vyhazuje. Ještě chvilinku pokecejí, brumbál se zkušeně nechá vidět, jak jde do prasečí hlavy. Takže ano, opravdu dává smysl, že. Drako tu svoji akci Krchov spustil, protože on se domnívá, že Brumbál šel klasicky jenom na jedno k prasečí hlavě a hned jak uvidí znamení zla, tak se zvedne a poletí zpátky. No a Brumbál říká, že není potřeba, aby vešli přímo do prasečí hlavy. Chudák asi nemá náladu na to, aby Hryho a Aberforta seznamoval. No a pak už se teda přemístí a tím tahle kapitola končí. Co jsem si pro vás tento týden připravila na Hírou Hírou? Ráda bych si s vámi popovídala o neživých, o inferaj, protože se nám blíží doba, kdy budou poměrně podstatní. A tak jsem si říkala, že by bylo dobré podívat se na ně trošku víc zblízka. Takže to bude kapitola, která bude o čemkoliv oživlém, neživém, nemrtvém, co najdeme v evropské mytologii nebo prostě celkově v našich hlavách. Tentokrát už nebudu zmiňovat zombíky, protože ty jsme někde probírali, takže nebude to o zombíkách, nebude to o vůdu, ale dozvíte se třeba spoustu opravdu spoustu zajímavostí o mumích a o tom, že Římana jedli štěňátka. A to si nenechte ujít. Taky jsem chtěla připomenout, že poměrně nově už se dá Hero Hero propojit ze Spotify, takže ve chvíli, kdy se přihlásíte na Hero Hero, tak si můžete několika jednoduchými kliknutími, návod na to mám na Instagramu, propojit ten svůj účet s Spotify, tam existuje druhý profil, je tam normální Neplecha Ukončena, tak jak ji znáte, a pak tam existuje ještě profil Neplecha Ukončena, který má takové béžové to logo. Na tom profilu si potom můžete pouštět všechny bonusy, pokud používáte teda Spotify. Tak jo, to je asi všechno, mějte se krásně a Neplecha Ukončena.